Dalším kandidátem Pirátů je Daniel Kůz, tak bude kandidovat v senátním obvodě číslo 9, což je Plzeň město, tak já bych vám ho rád představil. Dan je vystudovaný právník, má zkušenosti z politiky jako zastupitel v Plzni. V Senátu chce v první řadě podpořit ekonomiku zasaženou krizí, digitální restart veřejné správy a k jeho prioritám patří také životní prostředí a ochrana před klimatickými změnami. Dan bude podle svých slov fungovat jako hlídací pes Senátu a dohlížet na to, aby nedocházelo ke zneužívání moci. Chce být i spojkou, i hlasem plzeňáků ve vysoké politice. Senátu se bude věnovat naplno, na 100%, bez souběhu jakýchkoliv dalších uvolněných funkcí. Takže Daniel Kůz kandiduje za Piráty v obvodu číslo 9 Plzeň město.